startem letošní rally Český Krumlov. Michala Jurčíková s Tomášem Klímou závodili super impreza STI. Bojovali ze všech styl, ono to je vidět tomu třetím nárazníku, který tam je už trošku jiný, než byl na startu. Jaký to bylo? Říká se, že Krumlov je těžké, jaký to je při jaký premiéře? No oni ma strašne strašili, že to bude ťažké, že to bude dáž, krupy, všetko, no tak teda krupy to neboli, ale bol to naozaj všetko. Bolo to veľmi, veľmi náročné, ale užili sme si to do posledného milimetra, kilometra, takže ja sa veľmi teším, že sme hlavne v cieli.